Ahoj všichni, tady Kovy. U našich sousedů se blíží volby a... Pustí chodí hajzl! Je to moje majetost! Tohle je ex-premiér s ex-ministrem vnitra. Vyšli jste Slovensko! Dneska bude challenge neudělat volební bizár, ale jen základní přehled toho, co se ve slovenské politice děje. Jdeme na to. Slovensko čeká volební double. Na konci září volby do parlamentu, příští rok prezidentské. U těch všechny zajímalo, jestli bude Zuzana Čaputová obhajovat post prezidentky. Povedala jsem, ne. U nás není běžné, že by hlava státu neobhajovala mandát. Za to na Slovensku... Je. Na východě je. Před 4 lety se úplně stejně rozhodl i předchozí prezident, Andrej Kiska. Že se nebudem ucházet druhý raz... o funkci hlavy štátu. U Čaputové se po letech s covidem, válkou na Ukrajině, 4 premiéry a na 2x zrucenou vládou i s těmi útoky, kterým i s rodinou čelí, asi ani nejde divit. Dnes vím, že by těch sil na další mandát nebylo dost. Kromě hledání nové hlavy státu, teď naše sousedy čekají předčasné volby do parlamentu. Proč předčasné? Pojďme si dát rychle... Repete. S pánem Bohem. Na úvod musím uznat, že v porovnání se slovenskou se česká politika jeví jako procházka růžovou zahradou. Já ti musím říct něco. Kauza Gorila, mafiánské seznamy, nekonečná obvinění čelních představitelů státu z korupce a v roce 2018... vražda novináře. Jan Kuciak a jeho snoubenka Martina Kušnírová se staly oběťmi objednané vraždy. Kuciak chystal článek o italské mafii a jejím vlivu na slovenskou politiku. Podezřelý muž z mafiánských seznamů Kočner s vazbami na politiky i justici. The judge is asking Kočner how he should rule. That's how it works. Kočner přímo Kuciakovi vyhrožoval. Ale můžete si být jistý, že začnem se vám osobně se začnem pan Kuciak speciálně věnovat. A to je vyhraška? No lebo vám to hovorím, pokojně vám to hovorím, začnem se věnovat speciálně. Vám, vašej osobe, vašej matke, vašmu osobi a vašim súrodě. Nedávno ho však soud zprostil obžaloby. Se svou spojkou Šužovou, odsouzenou na 25 let, si psal po vraždě zprávy jako to je dobrý nápad. Založím nadaci svatého Jana Kuciaka, patrona novinářů. Kdo bude lepší patron než ten, kdo má v sobě patrony? No. Vražda v roce 2018 otřásla celou zemí. Mohutné protesty vedly k rezignaci ministra kultury, vnitra i jeho nástupce, policejního šéfa a nakonec i premiéra Roberta Fica. Fico je konstantou slovenské politiky už dlouhé roky. Dlouhé roky. Ubezpečujem vás, že v roku 2014 já už v politice nebudem. Můžete být úplně kludná. On sám byl 2x premiérem, jeho strana Smer 4x zvítězila ve volbách. Prezidentský duel s Andrejem Kiskou ale Fico prohrál. Stejně jako Smer poprvé za 18 let nevyhrál parlamentní volby 2020. Slováci měli dost. Nic nebylo slyšet tak často jako Slovensko potřebuje zásadnou změnu. Naše krajina potřebuje nový druh politiků, lebo cítím, že Slovensko potřebuje změnu. Slušní lidé vidí, že musí dojít k zásadné změně. Účast byla nejvyšší za 20 let. Smer s Ficem skončili v opozici a vítěz dost pochybné hnutí OLANO Igora Matoviče. 19. To je on. Daj si mikrofon! Sesbíral 25% hlasů, přibral 3 koaliční partnery a sestavil dost neskušenou vládu, která nastoupila ve stejné období jako... Koronavirus! Nastal totální chaos. Po jediném roce si Matovičův konec přálo 80% Slováků. Odcházeli mu ministři, poštval proti sobě koaliční partnery. Řadou... lehce nešťastných... výroků. Mrzí ma, že máme za idiota ministra hospodářstva. Třešničkou na dortu bylo jeho tajné objednání ruských vakcín Sputnik. Bez toho, aniž by to koaliční partneři vůbec věděli. Ríšo, Veronika, plně si uvědomujem, že jsme nakupili Sputnik proti vašej vůli. Preboha, chudák Milan Rastislav. Co nejstručněji, vláda se rekonstruovala, na post premiéra nastoupil Eduard Heger, Matovič byl odsunut na post ministra financí, kde byl ale dál neřízenou střelou. Mafiáni, zloději a vrahově jste. Hen ten hajzel, čo tu stál. Krize pokračovala, z vlády odešla strana Sloboda a Solidarita a poslední kapkou byla Matovičova demise na post ministra, kterou si ale
rozmyslel. Minister financí prišiel k prezidentke, podpísal demisiu a potom to vytrhol jej pracovníkovi z rúk. A teda, že on si to rozmyslel. A bylo dokonáno. Konštatujem, že Národná rada vyslovila nedôveru vláde Slovenskej republiky. Prezidentka Čaputová sestavila dočasnou úřednickou vládu, ta ale nedostala důvěru parlamentu. A tak má Slovensko po 4 šílených letech před sebou předčasní volby. Můžeme ještě raz? Či ne? Can I go one time? Next time? Yeah? No, spíš ne. Počkat, můžem či ne? Z průzkumu se zdá, že Matoviče žádné next time už opravdu nečeká. Olano se spojilo v koalici s menšími subjekty a tím pádem musí překonat hranici 7%. A moc nadějně to teda nevypadá. Oh no. Matovič byl velmi produktivní premiér. Hlavně co se generování bizáru a memů týče. One time? Next time? One time? One time? Já nevím, jak mám začít. Slovákům ale do smíchu moc není. Prožili si totiž dvojí zklamání. První po vraždě Kuciaka. Druhý ze změny, která se zhmotnila, ale jen v ten šílený výkon Matovičova kabinetu. Všechno dobré. A přidalo se další. Generální prokurátor Maroš Žilinka zastavil paragrafem 363 vyšetřování řady mocných figur. Třeba oligarchy Haščáka, samotného Roberta Fica i jeho bývalého ministra vnitra Kaliňáka. To je ten pán, co se nedávno pral s Matovičem. Generální prokurátor si navíc vybral, jaké novináře na svou tiskovku pustí a jaký ne. Na Facebooku působí spíš jako ambiciózní politik, nahánící dosahy rozvernými fonty, fotkami v rozlišení Minecraftu. No, Striže z trojky se i díky Žilinkovi stal na Slovensku úplný pojem. Ideme Striže z trojku? No mne sa už nesnívate Striže z trojke. Já už to aj vyšívám na banku už doma, keď idem spadnit, tak pozriem, že 3-6 věku. Taky se rozjela takzvaná válka policajtů. Elitní jednotka slovenské policie NAKA minulý měsíc podnikla razie v budovách civilní tajné služby SIS a Národního bezpečnostního úřadu. Jde o více než o souboj zbraní. Jde o souboj charakterů. Válka policajtů. Tomu se přidejte dvojnásobnou vraždu minulý rok v bratislavském podniku Tepláreň, která rozhodně nezmírnila často fakt šílenou, čarovnou, odpornou rétoriku politiků proti menšinám a LGBTQ+ lidem. Aj korupcia, aj LGBTI můžu zlikvidovat národ jako taky. Vyšetřovaný je i bývalý prezident Kiska, tvrdí, že na objednávku. Fico označuje razii NAKA za policejní převrat a Zuzana Čaputová na Fica podala trestní oznámení za šíření lží. Tohle je předvolební realita Slovenské republiky. Nářez co? A to teprve začínáme. Ještě než se na to vrhneme, spousta z vás ještě tenhle kanál neodebírá, rozhodně odběr přidejte, míříme na milion, ať vám příští video neunikne. A po tom všem, co jste právě viděli, asi chápete, že spousta Slováků úplně ztratila o politiku zájem. Někteří hledají nového mesiáše, jiní toho starého. Ano, Robert Fico nyní vstává jako Fénix. Všetko o nás viete. Z rybníka. Ale tentokrát bude opravdu vohodně. A čoho sa mám báť? Čoho sa mám báť? Prasi. Aktuálne dle prúskumu vede jeho Čes, prasi, súdružky a Smer Slovenská sociálna demokracia. Čím se straně, která byla ještě před pár lety na odpis, povedlo voliče zmobilizovat? A my zastavíme dodávky zbraní na Ukrajinu. Smer nepodporí žiadnu protiruskú sankciu v budúcnosti, ktorá by poškodovala Slovensku. Poďme vyhnať Čaputovú, poďme vyhnať Hegera. Na Slovensku musí stáť na prvom mieste Slovák, nie Ukrajinec. Vojna vždy začína od západu, vždy. A sloboda a mier vždy prichádzajú od východu, to je zaujímavé. Naši starí otcovia a staré máme síce porazili ten hnedý nemecký fašizmus, ale fašizmus sa vracia. Obliekol si dúhové farby, obliekol si rúžové farby, dneska tu máme liberálny fašizmus a musíme ho poraziť. Dámy a pánové, místo předseda, aktuálně nejsilnější strany na Slovensku, Luboš Bláha. Naši starí otcovia, naše staré mami sa postavili proti okupácii cudzími vojskami. Vtedy nás okupovali Nemci, dnes nás okupujú Američania, postavme sa im čelom! Teď bacha. Válku na Ukrajině označuje za obranu tradičních křesťanských hodnot před invazí progresivních liberálů. Ano. Nic nebrání tradiční hodnoty tak krásně
jako bombardování civilistů. Neoslobozovali nás Američania. Jo, když jsme na začátku videa mluvili o těch útocích na prezidentku, asi dokážete určit, kdo za ně bude zodpovědný. Povedzte to za mě. Je to americká! Americká! Mohla by sem prísť ta americká panička Čaputová, nemohla! Hněv prostě směru funguje. Slovensko je plný frustrace, se kterou můžou pracovat. Pilně chrlí videa, výroky, mítingy, tiskovky a daří se jim nastavovat témata. V jejich programu najdete mix standardní levicové politiky a toho, co jste slyšeli na ukázkách z mítingů. Důvodem téhle radikalizace je mimo jiné i... Jaké by se mal tu právomoc a tu moc? Hlas. Tak já urobím to také harakiri, nevím, by se tak prášilo. Po demisi Fica ho tehdy v křesle premiéra nahradil kolega ze Smeru Peter Pellegrini. Ten později spolu s řadou ex-smeráků založil vlastní stranu Hlas, aktuálně umírněnější alternativu Smeru, která na rozdíl od něj vyloučila spolupráci s extremisty a je orientovaná prozápadně. Hlas má jasnou ambiciu vyhrát tyto parlamentní volby a být rozhodujícou silou při vytváraní nové vlády. Ještě před pár měsíci se to zdálo jako reálný, protože vedl v průzkumech, ale teďka trošku ztrácí Hlas. Pardon. Právě radikalizací se Smeru povedlo Hlas překřičet. A teď už dost těch narážek na Hlas. No, pozrite, rozhodol sa Robert Fico a Smer opustiť tú štandardnú sociálno-demokratickú politiku a ten priestor, kde sociálna demokracia má so svojimi názormi stať a presúva sa viac do tej extrémnejšej pozície. No, tam v tých vodách loviť bude a považujem to za jeho dobre premyslenú taktiku, nie nejaké pometenie myslov. Hej, no ale toto asi teda nie je vaša cesta. Hlas sa touto cestou nevydá. I Pellegrini se sebou nese kauzy z minulosti. V průzkumech je aktuálne třetí a to znamená, že možná nakonec bude muset sestavovať vládu právě s Ficem. Toto už nie je ani politická fraška. Toto je politický bizár. PS, progresivné Slovensko. Budoucnost. V průzkumech druhá je středolevá strana vedená Michalem Šimečkou. Jejíž místopředsedkyní byla v minulosti i Zuzana Čaputová. Rozhodla jsem se vstoupit do progresivního Slovenska. V liberálním programu najdeme fokus na klima, partnerství v rámci EU i NATO, dostupný bydlení, jednodušší daňový systém, dotační politiku, podporu podnikavosti menšin, sociální politiku a budoucnost. Hlavně budoucnost. Dôstojnú budúcnosť. Budúcnosť. Tu najlepší budúcnosť. Dobře, už chápem. Máme business plán pre budúcnosť. Už to... Budúcnosť. Myslíte na budúcnosť? Inú budúcnosť. Dôstojná budúcnosť. Chápem, ano. Tvoje budúcnosť. Jasne, je to silná karta. Strana není zatížená korupčními skandály z minulosti, nabízí řadu odborníků, její financování je hodnoceno jako nejtransparentnější. To volební heslo mi ale něco připomíná. Dá se to. Yes, we can. Trochu riziková je podle mě politika proti dezinformacím. Ve výjimečných případech by měl podle nich stát být schopen podat návrh na zablokování webů. Rozhodovat o tom, jestli jsou dezinformační, by měl nezávislý soud. Po tom, co jste viděli v dnešním videu, asi chápete, že pojem nezávislý soud je na Slovensku docela často abstraktní pojem. Republika. Strana, která vznikla odštěpením z extremistický LSNS Mariana Kotleby. Ten osobně přišel o mandát kvůli šíření extremistických symbolů, jeho strana běžně zlehčovala holokaust, oslavovala slovenský fašistický stát, za nějž proběhla deportace skoro 60 000 slovenských židů do vyhlazovacích táborů. Ale tohle má být stravitelnější verze Kotleby. Silně nacionalistický hnutí, chce referendum o vystoupení z NATO i z EU, mluví o absolutní svobodě slova, ale zároveň o zákazu působení některých politických mimovládek a zvrácené sexualitě. Straně je hodně vyčítaná minulost jejich členů a není divu, když má váš předseda na kontě takovejhle výrok. Pan Uhrík, nedokážete odsudit to, že počas slovenského štátu 70 000 lidí jsme vyvězli a poslali na smrť? Ja to beriem ako nejaký historický fakt, ja to ako nemám sa k tomu prečo vyjadrovať. Chcem sa ale vyjadriť k témam, ktoré... Čiže neodsudzujete to? Ja to ani stále ma neodsudzujem, na to nemám proste názor. Mezi členy je i v minulosti soudem uznaný neonacista nebo bývalý poslanec. Bývalý, protože mu soud kvôli rasistickým výrokům odebral poslanecký mandát. Ale prý to byla všechno mladická nerozvážnost. Vlastně taková strana ze stárlých nerozvážných mladíků. Aktuálně v průzkumech klesá, paradoxně jí voliče odebírá právě Fico. Pán předseda, děkujem pěkně. Děkujem.
Máro, kde ste? Sloboda a solidarita. Kde ste? Na Slovensku. Saská si Marka Prchala najala na rebranding. Jejich lídr, Richard Sulík, náhle značně zandrejovatel. Toto je dôležitá správa pre všetkých vodičov. Andrej vibes intensifies. Európska únia zakázala predaj a odzo spalovacím motorom už od roku 2035. Saská je proti a máme na to silné dôvody. Prchaloviny s párkem v rohlíku v ruce ale zatím moc nezabírají. Právě Saská totiž položila vládu Matoviče i Hegera, ale figurovala v obou. S mnohými neúspěchy je prostě spjatá. Největší problém našej koalície sa volá Igor Matovič. Fokus mají na ekonomiku, rozpočet, chtějí rovnou daň, méně dotační politiky, mají pravicový program na 260 stranách a dobrou transparentnost financování. Pro západní politika, podpora členství v NATO i v EU, ale voliče ve velkém zatím neoslabuje. A to má Sulík i tu kšeltovku. My jsme krajina rozdávačov a preto, lebo jsme krajina rozdávačov, jsme na chvoste Európy. Olano a priatelia. Prepačte, já jsem to asi prekombinoval. Lidem slibuje 500 euro za to, že přijdou volit. Jejich program je tohle. Program. Škoda slov. Bizár. Ale fakt totální bizár. Nikdy v životě jsem nepoužil tě vulgární slova, které jsem povedal. No, pro dosažení parlamentu jako koalice potřebují 7% a sklerózu celého Slovenska. Jsme rodina, KDH, SNS. Na hranici vstupu do parlamentu se potácí Jsme rodina s podtitulem Jsme normální. Koaličního partnera spadlých vlád Matoviče a Hegera vede milionář Boris Kolár, jehož představa rodiny je 13 dětí s 11 různými ženami. Co vy si představujete po takým slovom absurdní? Tohle. Přesně tohle. Je dobré být 24 rokov verný jednej ženě, potom se nemáte čeho obávat. Neměnil bych to. Ne? Mm-mm. Mohli mít program, ale řekli, mm-mm. Místo toho mají 4 priority z texty, které by poutavěji vygeneroval i ChatGPT. Podobně jako SNS s programem na 3 A4. SNS dříve vedl Jan Svota, který taky generoval legendární hlášky. Jeho zahraničná diplomacia začíná a končí v tom, že trčí někomu z Pán predseda, nie, toto nepoužívajme takéto vulgárne výrazy v povysielaní slovenskej televízie. To je normálne odborný výraz. Keby ma holandská vláda poverila, ja by som veľmi rád tú stranu vystrieľal. Veľmi často pod vlivem alkoholu. Jak mohol pán Boh dať takú krásnu krajinu takým škaredým ľuďom? Myslel tým starých Maďarov. Lebo to boli mongoloidné typy s krivými nohami a ešte hnusnými koňmi. Malými koníkmi dokonce. Z politiky před lety odešel, stejně jako z tohohle rozhovoru. Já s takýmto chrapuňom nemením sedět tu za jedným. A keď skutečně... Je to vaše slobodné rozhodnutí, pán Sotem. Dají takémuto idiotovi a bláznovi, člověku, který patří na psychiatriu hlas, tak pán Boh neochraňuje slovo. Prosím, zachovajte slušnosť. Dnes je v čele SNS Andrej Danko. Famózní myslitel, básník, rétor, generátor náhodných slov. Žiadny človek nedokáže dať toľko lásky človeku, ako dokáže dať len človek človeku. Ale žiaden iný človek nedokáže rozdať toľko zla, poníženia a urážok inému, je to dané len nám. Tíhne k Rusku. Tam v roce 2019 hned 5krát vyrazil a jako jediný předseda parlamentu z celé EU se zúčastnil vojenské přehlídky v den vítězství v Moskvě, kde si potřásl rukou s Putinem. Chce to, aby si vyhrnuli ruky všetci ústavní činitelia. Dále je tu KDH. Pokud se dostane do parlamentu, může být důležitá, stejně jako všechny tyhle další strany, při sestavování vlády. Podobná je naší KDU, křesťanská v názvu, takže jsou určitě jako správní křesťané, milující, tolerantní. Je pro Slovensko větší hrozba korupcia alebo LGBTI? Obidve jsou nešťastím kterékoliv krajiny, nejen Slovenska, aj korupcia, aj LGBTI. Jan sa pýta, či väčšia. Tak sú to pliagy, ktoré jednoducho ničia krajinu, ktorúkoľvek. LGBTI to nazývate, že pliaga? No. Aj korupcia, aj LGBTI môžu zlikvidovať národ ako taký. Jo, miluj bližního svého. Jinak, prozápadně orientovaná, rozsáhlý program, ale nepříliš zajímavá. Programy dalších stran s nižšími preferencemi najdete v popisku. Co mám hovorit na závěr? V Čechách mám pocit, příliš nesledujeme slovenskou politiku a jak vidíte,
to, co se tam u nich děje, je poměrně dost zásadní a často i teda děsivý. Budu moc rád, když video budete sdílet se svýma kamarádama, přidáte mu like a nezbývá, než popřát Slovákům hodně štěstí, pevnou ruku a dobrou volbu. Mějte se krásně a ahoj. Jdem od vás. Malými koněkmi dokonce.